In the time before the Titans, before the gods of Olympus, a great battle was waged. The wrath of the primordials. The very beings who forged the Earth. Raged out of control for an eternity. And from this rage, this madness of war, the Furies were brought forth. Neither Titan nor God, mortal nor shade, the Furies were bound to no one, for they were the guardians of honor, the enforcers of punishment, the bane of traitors. When Zeus came to power, he found he had little to fear from the sisters. The Furies sought retribution only for those whom they deemed guilty. The first of these traitors was Aegeon the Hecatoncheires. When the brute pledged a blood oath to Zeus, only to later betray the king of the gods, the Furies were quick to take action. The sisters relentlessly hunted Aegeon, and upon capturing the creature, tortured him without mercy. For the Furies believed death was too kind for this oathbreaker. Aegeon the Hecatoncheires became an example to all. A special symbol for those who might think to break a blood oath with a god. Čau, já jsem Martix a vítám vás u dalšího Let's Playe. Tentokrát to bude jiná hra než teda počítačová. A rozhodl jsem se tady natočit Let's Play na God of War Ascension, tedy chronologicky první díl série God of War. Jsem teda velký fanda té celé série. Zrovna jsem asi dohrál úplně celou sérii, tedy všechny díly mám a je to podle mě teda opravdu úžasná hra. A to především ze stránky příběhové, tak i ze stránky hratelnosti. A podíváme se teda na to. Dáme teda single player, když vidíte, že tady už mám teda pár saveů. Tři z nich jsou teda dohraný celý, tady to je 14 minut jenom, tak to delete profile dáme. Ano. Tak. A vytvoříme si novej. Nový profil a asi to budu hrát na hard, protože jsem to dohrál na easy, na normal. Tak jsem si řekl, že bych si to jako zkusil jenom to hard, jak to půjde, nepůjde. Když tak, myslím, že tam je možnost si v průběhu hraní snížit tu obtížnost. Takže kdybych chcípal nějak moc a už je to nebavilo stříhat, tak se snížíme obtížnost a dáme si New Game. New Game Plus je takže s nějakýma výhodama. Tak dáme si tady Hard teda a jdeme na to, uvidíme jak to dopadne. Snad to nebude naprostá katastrofa. Kratos, the great Spartan general, was finally defeated. Driven mad, tortured and uncertain of his surroundings, the warrior found himself captured like a fly in the web of the Furies. Never, never again. Thank you.
Hello, Kratos. What's wrong? You seem confused, Kratos. Having trouble remembering our special time together? But then again, we were rudely interrupted by my sister. Alecto was never one for manners. Not to worry. I am quite skilled at teaching. Respect! Ale ti bude uhýbat. Takže dobrý. Vlastně začátek tady té hry je trošku zmatečnej. To je poměrně nožík. Předtím mi se uhnul na špatnou stranu, ale dobrý. Super, máme i druhé a můžeme se vydat teda. Tak fajn. Já tak říkám, teda, já jsem teda docela fan na téhle hry a mám teda nějak ten zhruba ten příběh, ale zase nechci to spoilovat, pokud teda se nehráli nějaký jiný díly. Tak on teda na to hard, tak uvidíme, se chytá teda kolečkem. Počkej, kolečkem, ne? Ne, aha, tím se mlátí. Jo, aha, R1 tady. V některých ve většině teda God of War hrách se teda něco chytí kolečkem, tady je to R1. Co teda, jak říkám, hrál teď nedávno, ale jsem hrál teda trojku. Hlavně teda se tady proskoumáme, protože jsou tady všude možná truhlíčky, ale tady na začátku moc ne. Je to spíš jako taková úvodní. Takový úvod. No, nevím, uvidíme, jak to teda dopadne. Na hard jsem to teda nikdy nehrál ještě. Zpátky nemůžu. Tady vždycky to zkouším, když někde skočím, tady vždycky jdu dozadu. Prostě na opačnou stranu, kam míří kamera, protože tam vždycky většinou něco bude. Tak jo. Jo, tady vpravo je. Mám nějaký dopisek tady. A record from the scribe of Hecatoncheires. Every night they came into my cell, it is unspeakable what they do. Magira's parasites, I cannot rid myself of them. Tak Magira je vlastně tady za kterou teď běžíme. Je to teda jeden z hlavních bossů celé té hry. A můžeme se teda upgradeovat nějaký zbraně, 3000, no ještě nemůžeme teda, tak on to jenom řekl, že tam je možnost upgradeovat, ale potřebujeme 3000 těch červených orbů. Magira je tady ta svině, která, oh, jo vlastně, spadneme dolů a tady si budeme mlátit. To nechutný místa má trošku. R1, tak teď ty ještě můžeme chytit, oni nejsou tak silný, jak se zdají bejt.
Zatím tady, no už tady je druhej. Tak, tady už ho teda můžeme to dělat. Já se snažím držet vodník trošku dál, protože mám tu těžší obtížnost. Oh. No, neuhýbá zrovna svížně, v jiných hrách uhýbá trošku rychleji. Tak, super. To mám dostat nějaký, jo, jenom červený orby, tak. Tak fajn. Ještě nějaký? Ne, dobrý. Oh, jo, ještě tady. Tady svině. To není to nejtěžší obtížnost, ale stejně. Snažím se teda. Zrovna není moc dobrý pohled. Dobra. Jo, to byl bílej jako značka nad ním, ho mohl chytit a vlastně ho použijte jako takový beranidlo nebo co a proběhnout s ním přes všechny. Super, tak teď jsme přežili. Interact with objects. Takže tady to z dolů teda stáhneme. Ale tady mi se není žádná truhlička. Tak půjdeme dále, asi já jsem zapomněl měřit čas, takže dejme tomu, že hrajeme takových 5-6 minut. Tak dám to asi 20 minutový epizody, což znamená ještě 4 hodinky budeme hrát. Jo, dobře. You're all infected. Další dopisek. A record from the scribe of Ekatankaris. An oath to the gods is too easily sworn and not so easily broken. The Furies see only their version of right and wrong. Furie jsou vlastně jsou tři tady a jednou z nich je právě tady ta Magíra, za kterou běžíme. A oni vlastně sloužejí nebo respektive. No, sloužej. No. Prostě mají se společnost s těma bohama, ale že by jim byli nějak extra loajální, nejsou, ale že trestají ty, kteří porušují přísahu, kterou dali vlastně bohům. Což Kratos zrovna udělal. Sword, a mutis is a weapon that can stun enemies. Jo. My si nějak bojujeme. Nevím já, kolečkem. Jo, kolečkem, dobrý. Tak, půjdeme dále. Pokud jste se dívali teda na tu úvodní ukázku, tak víte teda, kde jsme, tak já jste si všimli teda těch rukou. Přestaň. Všimli těch rukou a tak. A udělilo vás to. Vlastně na Titánovi, ze kterého si ty furie udělali vězení vlastně. Tak, teď nás za chvilku bude čekat teda takový první, no dalo by to říct si miniboss. Ty svině jsou docela otravní, všichni hodně. Teda tímhle stylem. Takový bomby vlastně. Vybuchujou. Nevím, co je lepší, jestli to je zabíjet tímhle stylem, nebo je takhle mlátit. No, dobrý. We will see how you fare against the Hecatonkeries. Další nechutná ukázka.
Jo. Nějak zmutuje ruka. Tohle se tady tam obůdá. Tady je ten titán vlastně, jmenuje se právě ten Hekata, který... Tak, prostě tady pořád po něm mumlaj o nějakým Hekatakom, Konkuris nebo co. Jo. A tady by bylo asi dobrý uhybat, protože... No je dobrý znát ty pohyby, protože... A nevím, co je lepší, jestli pomlátit tím mečem. Je to nějaký unavené, je dobrý. Já myslím, že útočí. Jo. To je tenhle útok. Wow. Vpravo. Dobrý. A teď bude vlastně... Wow. Tak, fajn. Trošku unavený. Víme, a teď bude zase Quick Time Event, nebo jak se tomu nadává. Je to dobrý, že ono to vlastně ukazuje na stranách té obrazovky, na který je to i na ovladači, takže... pomáhá při tom. Tak, jsme v jakýsi druhý fázi. Oh, dobrý, takže teď běžím semka, protože to tady šminkne tak krásně. Jo, zase. Zase. Fajn, wow. Au, no, tak to se neuhnul, já myslel, že dělá jiný pohyb. Zase to samý. A nějaký životek. Tak jsem se na začátku hry, takže... Když jsem myslel, že dělá zase nějaký ten svůj pohyb. Se jenom zahuláka. Au. Fajn. Jo, ty zase tohle. Tak se vyřádí, když potřebuješ, kámo, jinak než. A vydá. Další. Ocením, že tady není, že se má s tím joystickem nějak hejbat, protože to se dá velice lehce vlastně pokazit. To se má L1, R1, super. Fajn, tak tady toho máme z krku. You cannot defeat us. Yes, I can. Zavka. Wow. Chyba zase. Tak, paráda. No, pokud hrajete teď sérii poprvé, nebo respektuje se God of War setkali poprvé, tak vám doporučuji to hrát teda podle toho, jak to vyšlo ty hry, ne? Teda nějak takhle chronologicky. A record from the scribe of Hecatonchory, the Fury Queen's son entered the world this night. Is he the prophecy's marked one? How can one so newly made be seen as such a failure by his father? Že syn královny těch fúrií, se setkáme teda později.
Já myslím, že tady nic není, žádná truhlička nebo co. Tady se vyšplháme nahoru. Děkuju vám za shlednutí, doufám, že jste si video užili a pokud ano, tak dejte like, odběr nebo napište koment a u příštího dílu zase čau.